Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 43, 56, 39, 41, 67, 52, 46, 28, 6, 79, 49, 54, 75, 40, 9, 2, 30, 44, 57 a číslo 61. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 1, 3, 7, 9 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.